Je to efektní tanec. Je to tak a rozhodně chci svým tancem zapůsobit. Práce na zemi je velice náročná, protože nepoužíváme pouze nohy, ale také kolena, záda, hlavu, břicho, lokty. Od země se to všechno odvíjí. Používáme ji opravdu mnoha způsoby. Stačí, když změníte typ podlahy a váš tanec se taky promění. Stačí jedna překážka a tanec je jiný. V okamžiku, kdy tančíme a předvádíme prvky na zemi, nevnímáme, co je kolem nás. Neslyšíme randál, jsme ve svém vlastním světě. Když začínáte tancovat, máte touhu prorazit, ale pak postupně začnete hledat něco dalšího. Například sám se svou technikou snažím vyjádřit smutek nebo frustraci. Není to nic snadného. Chtít se prosadit jako solista, to je spíš osobní věc. Když totiž tančíš sám, můžeš se vyjadřovat sám za sebe, bránit sám sebe. Já vím, že to dokážu. Chci dokázat vyjádřit se, jít s hudbou, mít jiný styl než ostatní, aby lidi řekli, ten je jiný. Jak vzniknul Gluby, vytvořil jsem si z něj živoucí pohádkovou figuru. Ta mi umožňuje říct lidem, jaký jsem uvnitř. A taky je rozesmát, aby přišli a pobavili se. Říkám lidem, kdo jsem. Dávám jim to, co mám v srdci. Neumím popsat svůj tanec. Jedním jsem si ale jistý, je to promyšlený. Zkouším všechno domýšlet. Snažím se vytvořit novou techniku, nové napojení. Aby pak mohli říct, páni, Lilu vymyslel jeden trik, něco takového jsem nikde jinde neviděl.
Vymyslel jsem, nechal se inspirovat všude, vším možným. Je to nakonec můj styl, hledám inspiraci na všech stranách. Můj tanec je jako skládačka. Jednou mi jeden Američan řekl, nešílím z toho, co děláš, ale v tom, co děláš, jsi nejlepší. Jsem pořád nadšenec, dál mě to překvapuje. I když to důvěrně znám, to je základ. Odtud pramení ta vášeň, chuť do života. Je to přirozený, protože pořád se něco proměňuje, vyvíjí. Ani netuším, kde to až skončí. Pokaždé si říkáte, ne, tohle už je konec. A pokaždé tu hranici někdo překročí. Pokaždé se objeví nové gesto, nový pohyb. Tanečník svým tancem žije, tančí, tančí, tančí. Tančíš. Zbudíš se a tančíš. Je v tom duch konfrontace, soupeřivosti, výzvy na souboj. To nás stále žene dopředu. Slavná lyonská opera. Tady trénujeme všichni tanečníci. Tady jsem začínal a taky tu skončím. Pořádají betly, což je nejtradičnější a prazákladní forma našeho projevu. Jste tam sám sebou, nesnažíte se pochopit umělecký záměr nějakého choreografa, něco, s čím jste sám nepřišel. Tady jste sám za sebe. Tahle kultura soubojů, tahle výměna, náš kruh, to je pro tanečníka nezbytné. Jsou chvíle, kdy jdu do souboje právě proto, že tam můžu najít plno energie. Je tam tolik motivace a taková atmosféra, že žijete jen tímhle okamžikem. Je to teď, nebude se to opakovat. To si trénuj v tělocvičně a koumej nové triky. Teď ale ne, je to jiný. Ta atmosféra způsobí, že si sundáš triko a pustíš se do toho. Vtáhne tě to. Je to jasný, máš kolem sebe publikum, co tě žene, soustředí se na to, co děláš, sledují tě od začátku do konce, ať už je to kvalifikace nebo finále. Je to takový tlak, jaký jsem nikdy předtím nezažil. To není jako třeba fotbalový zápas. Tady poznáš napětí ve vztahu k publiku, tlak ve vztahu k soupeři a taky napětí sám vůči sobě. A právě tenhle nátlak je ten nejsilnější. Jistě je v tom taky touha zvítězit. Zvládnout to a taky se proslavit. Existovat a prosadit svou existenci tím, že všechny porazíš. Něco v tobě se změní, v tom, jaký jsi. Je to taková, sám to řeknu takhle, existuješ mimo čas, musíš projít tunelem. Máš začátek a konec. Musíš na ten konec dorazit.
Na tom všem mám rád právě to, že do toho dáváš všechno. Musíš se překonat, potvrdit svou sílu, ukázat svou kondici, jak se během let vypracoval. Díky tanci si udržuješ určitou úroveň. Tohle na tom uznávám, je to jen naše vlastní zásluha. Do výšin nás vynesli naši vrstevníci. Když jsem se poprvé zúčastnil souboje, měl jsem z toho vítr, ale zároveň jsem byl ve svém světě. To, co jsem při tom prožíval, byla dvě různá napětí. S tím se ale dokážu vyrovnat. Pracuju s tím. Při každém betlu prožíváte napětí. Kdybys tam přišel a nic neprožíval, pak by něco nebylo v pořádku. Je to jako u boxerů. Než vstoupí do ringu, vždycky cítí tlak. U nás je to stejné. Když vstupujeme do kruhu, cítíme silné napětí. Registrujete všechny oči, které jsou na vás upřené a sledují zblízka každý náš pohyb. Navíc jsou tam lidi, kteří to znají, nejsou to jen náhodní přihlížející, co přišli na představení. I když se mně něco nepovede, nebo když zaváhám, hned to vidí. Když něco prošvihnu a snažím se zase chytit, hned to vidí. Takže si tam musím být jistý sám sebou a všechno pustit z hlavy. Dneska je vidět, že se tanečníci breaku poměřují hlavně s Američany a s Korejci. Za mých časů to byli hlavně Britové a Italové, hodně jsme spolu soupeřili. Chtěli jsme zjistit, kdo se zapíše do historie jako ten lepší. Ve Francii máme jedno specifikum, jsou tady individuality. Existuje francouzský styl, jasně daný. Je to trochu jižanský styl, prostě nevypočitatelný. Jsme tím pověstní. Z našeho tance ale něco vyzařuje. Francie je opravdu mocná země. Spojené státy se zase považují za baštu víry. Podle nich všechno, co je lepší, pochází od nich. Jsou to trochu třenice, ale je to správný, protože v souboji se to pak projeví. Francouzi chtějí překonat Američany a naopak. Hip-hop tam má své kořeny, to je jasný, ale dneska už je to tanec mezinárodní. Už jsme někde jinde. Američani to taky poznali a nejde jenom o tanec obecně, o hip-hop obecně. V celém světě je to už rozšířená a silná kultura. Kultura každé země se odráží v tom, jak se tam tancuje. Cestování vám otevírá obzory, v tanci vám to pomáhá se vyvíjet. Ať už jedu do Austrálie, na Nový Zéland, do Belgie, do Spojených států, Číny, Mexika, existuje spousta zemí a míst, co stojí za to vidět.
Díky tanci jsem hodně cestoval. Japonsko, Amerika, teď pojedu do Afriky. Touha po cestování se mi naplnila díky tanci a touha tancovat se naplnila díky cestování. Najednou jste v jiné zemi, kam vás pozvali, rádi vás vidí. Jste tam, je vám 20, jste spokojený, líbí se vám to. Navíc tam jedete předvést něco, co už roky milujete, tanec. A potom, na konci představení, vám všichni tleskají. Lidi chodí za vámi. Je toho pořád víc a víc a víc. Byl jsem přesvědčený, že časem to splaskne, ale ne. Je to pořád horší a horší, horší a horší. Byl jsem často na cestách, vracel se domů pozdě večer. Rád jsem se vydával na cesty jen tak, s jednou taškou. Takže mně se to takhle líbí. Prostě paráda. Když trávíte nějaký čas s breakery z jiných zemí, 3 dny, týden, sledujete jejich životní styl. Spoustu se toho naučíte. Pak jste daleko otevřenější. Když za mnou někdo přijde, mám větší chuť poslouchat než dřív. Naučil jsem se i cizí řeči, umím už anglicky a to jsem byl na škole v angličtině dost mimo. Takže to pro mě nemělo jenom přínos finanční, ale po všech stránkách. Je to životní styl. Kdybych to neměl, nevím, co bych prováděl. Neumím si představit sám sebe bez tance. Kdyby mi zítra řekli, že už nemůžu tancovat, asi by se mi zhroutil svět. Užívám si každý den. Ráno se probudím, pustím rytmiku a hned se rozhýbám. Tak je to každý den. Na nic si nehraju. Ve 34 letech nebudu nic předstírat, že bych si třeba nasadil čapku a vzal bundu s nápisem hip-hop, abych vypadal in. Neexistují hranice. Neříkám si, že za 5 let skončím. Pro mě je to na pořád. A když se opravdu chcete držet téhle myšlenky, toho přesvědčení, musíte udělat všechno, abyste toho mohli dosáhnout. A někdy to není snadné. Tanec a život jsou 2 docela složité věci. V tuhle chvíli se jen jeden tanečník ze 100 dokáže tancem uživit. Lidi vidí jen to na povrchu. Je to super, tancuješ, děláš všechno možný. Ale sám vím, že z mých kamarádů by ani jeden nevydržel ani měsíc žít tak, jak žiju já. Jsem na to zvyklý, začal jsem hodně brzy. Začal jsem v 15 letech, bavilo mě to. Hodně jsem byl na cestách, takže mě to nepřekvapilo. Ale je to dost těžký, žádný život, žádní kamarádi. Ztratíš se všemi kamarády kontakt, s nikým se nevídáš, nemůžete mít stálou práci. Je to složitý.
Musíš jít dopředu, to je všechno. Musíš se do toho až ponořit. Když to neprovedeš, budeš toho celý život litovat. V tomhle ohledu nemusím litovat ničeho. Pokud jde o tanec, se vším, co jsem udělal, jsem spokojený, ale můžu dokázat ještě víc. Jsem původem napůl z Maroka a napůl z Alžírska. Jsem praktikující muslim. Je jasný, že tyhle dvě věci jdou spolu dost obtížně dohromady. Ale nemohl bych vám říct, že najednou prostě nechám tancování. Když si vezmu, co mám za sebou, tak to není možný. Můj otec s tím nesouhlasil. Podle něj není tanec pro chlapy, není to dobrá budoucnost. Chtěl mě spíš chránit, abych si našel nějakou lepší práci. Takovou, u které víte, že se za chvíli neocitnete na ulici. Dost jsem s ním bojoval, až do dne, kdy se na mě přišel podívat na představení. Přijel do La Villette a moje matka mi řekla, viděla jsem něco, co jsem ještě nikdy za celý svůj život nezažila. Tvůj otec plakal. Když mi tohle řekla, vyhrál jsem. Sám to pochopil. Když nebudeme věřit svým snům, jak chceš jít dál? Jsem si toho vědom. Jsem šťastný, že mám tuhle svobodu, že dělám to, co mám rád. Netancuju kvůli ambicím, že chci být nejlepší. Tedy ano, částečně ano. Ale je to až na druhém, třetím místě. Tancuju hlavně proto, že to mám rád. Tancuju srdcem. Nikdo neví, jestli se tím uživí. Když tančíte, děláte rap nebo tak, točíte klipy, tancujete se zpěváky. Je mi 22. Až mi bude 35, nevím. Rád bych pokračoval s tancováním, rád předávám zkušenosti dál, rád učím, praktikuju stáže. Co by se mi zamlouvalo, kdybych si mohl otevřít taneční školu, kde by se učili všechny taneční styly. Otevřít něco, kde bych se nadále mohl věnovat tanci. Ve Francii je to docela dobrý, tady se tancem dá uživit, v jiných zemích je to mnohem těžší, nemají subvence na pořádání různých akcí, představení. Když to vidím, říkám si, že se mám dobře, umím si našetřit. Nejsem si jistý, že lidi s omezeným rozhledem, kteří nejsou zvyklí takové věci sledovat, se budou zabývat historií. Zřejmě ne. Až na výjimky, jako jsou osvícení lidé, kteří mají chuť rozšiřovat si kulturní obzory. O tom bude rozhodovat nová generace. Ta řekne, jestli se tenhle tanec má stát součástí všeobecné kultury. Potom se dokážeme prosadit i třeba v opeře a na podobných místech. Začínáme tak bořit klišé, že patříme jen a jen na ulici. Doufám, že jsem zanechal svou stopu a inspiroval ostatní.
Po 30 letech je hip-hop pořád moderní v mnoha aspektech. Pořád má co ukázat, pořád je na čem pracovat. Přicházejí lidi z celého světa, jedou třeba do Tokia na freestyle session. Tam se setkají Němci, Američané, Italové, Angličané a učí se od sebe. Vzniká tak jistá komunita lidí, kteří neváhají cestovat. Takhle se rodí světoobčané. Moc se o tom nemluví, na to, jaký to má dosah. Fakt, že jsem tady ještě po 24 letech, je díky tomu, že to mám zadřené pod kůží. Pro mě znamená hip-hop život, kulturu. Je to život, je to stav mysli, ten vás žene dopředu. Na celém tomhle stylu jsou pro mě nejpodstatnější možnosti volby. Jsme svobodní. She's there and get it off my style, 'cause I feel through my fear, my love, my hate, my joy. Nekouřím, skoro nepiju, věnuji se tanci, je to jako sport. She's a part of me, my soul, my life. Jeden Američan mi řekl, nešílím z toho, co děláš, ale v tom, co děláš, si ten nejlepší. Z mého pohledu největší odpovědnost cítím sám k sobě. She's there, always the child that I was has grown along better with own. A to tě žene dopředu. Discovery of the feelings when my body outbreathed the space. She's more than my V podstatě jsem byl uzavřený, ale sformovat to na... Filip Dida, Marek Libert, Zdeněk Hrubý, Babeta Čejková, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová, Vladimír Tišnovský a Tomáš Pechoušek. Česká televize 2009.